Takže a všichni vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude tier list Monster High filmu. Ano, nedávno mě tohle napadlo a řekla jsem si, že hej, proč by ne, třeba by to někoho reálně bavilo taky, takže jsme tady. Ještě než začneme, nezapomeňte dát odběr, snažíme se dosáhnout 10 000 odběratelů do konce roku. Dej like a my se vrhneme na video. Ještě jsem pořád nastydla, myslím si, že to jde slyšet, takže za to se předem ještě omlouvám. Můžeme jít na to. Já jsem tady našla co nejvíc filmů, na jaký jsem si jako mohla vzpomenout právě z Monster High a mrkneme se společně teda na to. Já tady nemám ty 2D filmy, nemůžu si na ně popravdě vůbec vzpomenout. Vím, že tady ten Fright On, tak jsem nakonec zjistila, já jsem si nebyla vůbec jistá, co to je, protože na to vůbec nepamatuju. A když jsem na to koukla, tak vím, o co go, je to 2D film, mělo by to být teda 2D film, pokud někdo víte líp, tak mi řekněte, ale mělo by jít o to. Dobře, rovnou si to jako ohodnotíme. Fright On. Měl by to být teda 2D film o tom, kde jsou velkodlaci versus upíry. Já si ten film moc nepamatuju. Tady, co jsem na něj lehce koukala, tak to není úplně špatný. Ten nápad je actually dobrý, takže osobně si myslím, že si to jako Cčko zaslouží. Mám tady i ikonku kolonku neviděla jsem, to si pak vysvětlíme. Potom mám, proč se příšerky zamilovávají, a já si pamatuju spíš ty český názvy než ty anglický. Hele, za mě osobně, jakože bylo to takový, že si říkáš jako OK, občas, jo, bylo to zajímavý. Za mě osobně to bylo zajímavý, hodně mi to utkalo v hlavě, přijde to fajn. Koncept 16 000 byl jako super, takže za mě osobně si to zaslouží Bčko. Já jsem teda kvůli tomu opravila, že tady máme S, A, B, C, D, protože mi přišlo blbý dávat něco, co jsem neviděla do Dčka, protože to není jako špatně, jsem to prostě čistě neviděla, protože mám speciální kolonku. Takže za mě proč se příšerky zamlouvávají Bčko. Nebyl to top tier, ale za mě je to dobrý film. Potom máme tady Scaries. No a právě kvůli němu mám tady, neviděla jsem, protože kámoška mi tady říkala, že prej to je, nevím, na Netflixu nebo kde, ale prej to někde je, takže ji snad někdy jako ukecám, aby jsme to společně se podívali. Každopádně jsem to nikdy v životě neviděla, viděla jsem pár útržků na TikToku, takže lehce jako tuším, o čem to je. Funny je, že jsem se Scaries měla 2 panenky jako dítě, tu Abby, doufám, že tady bude, a Draculauru, z těch jsem teda přidělala, tu jsem teda přidělala na jinou panenku teď, na svou verzi. No ale já jsem si vždycky jako, mě to trošku, jo, a ještě jsem měla tu Skelisu, nebo jak se jmenuje, letu, doufám, že ji sem taky dám. No a jako já jsem si říkala, jako mě jako dítě nedávalo smysl, že jako ty panenky snad bývají podle filmu a žádný film jako s takovýma panenkama jsem neviděla, ale nechala jsem to být jako dítě. No a pak jsem po letech zjistila, že on to teda film jako byl a má tam docela pěkný fítiky, musím nechat být. Potom tady máme Bujork, to je za mě osobně strašně overrated film, jakože Ačko tuplemné. Já bych tomu dala Bčko, protože za mě osobně jako dobrý film, ale nikdy v životě mě jako nějak extra nenadchnulo. Já asi jako vidím to, co v tom ostatní jako vidějí a že je to jako tak ikonický a jako tak skvělý, jo, protože třeba ty hudební vystoupení jsou jako úžasný, to nemůžu říct, že ne, ale za mě osobně Bčko, dám to možná před proč se příšerky zamlouvávají, ano, budeme to řešit i takto. Když se na to koukám, potom tady máme Ostrov Lebek. Já jsem jako dítě milovala Franky, takže cokoliv, kde byla Franky, tak jako pro mě bylo super. Každopádně myslím si, že do Bčka to dát nemůžu, protože až tak skvělý to nebylo, hlavně to byl jeden z těch kratších filmíků, jestli se nepletu, takže ten půjde takhle do Cčka před Fright On. Česky nevím, jak se to jmenuje, a tohle je ostrov, nějaký ostrov, prostě já nevím, já už si tady Ostrov Lebek, asi se to myslím jmenovalo nějak tak. No, potom máme tu zrůdnost. To jsem viděla teda v období, kdy už jsem začínala být jako starší, bych řekla, ne jako dospělá, ale starší, takže už to nebylo takový. A rozhodně to dám do Dčka, protože jakoby ta animace mě strašně odradila. Já jsem tam skoro vůbec nepamatuju, jsem dělala teda asi jednou v životě jenom kvůli tomu. Ale ne, jakože ne prostě, a když tu animaci vidím, tak ne. To jako musím říct, že to byly líp naanimovaná teď ta 3. generace, než prostě tohle. To jako komu přišlo super a schválil to, tak ne, prostě doufám, že to poslední věc, kterou v životě někde schvaloval. To je strašný. Potom Kamera, klapka, jedeme, nebo lepka, jedeme, nějak tak se to podle mě jmenovalo. To byl fajn film, to se mi jako dítěti strašně líbilo. Bylo to hodně zajímavý, je tam samozřejmě Elizabeth, jakože ne to tam nějak jsem to chtěla tak vyslovit, ale znělo to, že neumím anglicky. Ten dám osobně dokonce jak snad i před Bujork, si dovolím říct, pojď před Bujork, přesně tak. A jo, Elizabeth, fan favorite, jakoby jo, panenku bych její nikdy v životě chtěla. Musím říct, že to mě třeba strašně bavilo, mně se mi strašně líbilo to, jaký tajemství tam vlastně celou tu dobu bylo a snažili jsme se ho vyřešit. I když tam nebyla jednou z hlavních postav právě Franky, kterou jsem teda jako dítě milovala, tak i tak jsem ten film extrémně líbil, protože pro mě dřív byly prostě filmy tak dobrý podle toho, jak často tam objevovala moje hlavní postava. I tak jsem ho měla jako dítě ráda. Potom tady máme Friday Night Frights, jo, přečetla jsem to, zvládla jsem to, prostě jsem fakt dobrá.
Rollo Maze, já ho hodím zatím sem, osobně ho ale klidně hodím do Ačka, protože jestli něco začalo mé jako feministický já v dětství, tak přesně tenhle film. Z tohohle filmu jsem měla asi nejvíc jako panenek, oni byli, co jsem tady zjistila, asi nejlevnější, jedni z těch jako nejlevnějších, i tak nebyli úplně jako, že byste řekli, že je to něco extra levného. Každopádně já jsem ten film měla strašně ráda a tady mě vždycky napadlo, jak je možné, že ty gůlky mají v jednu dobu krátký vlasy a pak zase dlouhý, jako jak to dělají, nechápu. Každopádně ten film mám ráda, na to, jak je krátký. Myslím si, že ten příběh je akční, zajímavý, takže za mě osobně určitě Ačko, jako miluju ho, prostě mám na něj z dětství skvělý vzpomínky, takže si myslím, že nic jiného než Ačko si prostě nezaslouží. Potom Ghouls Rules, to dám taky do Ačka, uvažuji, jestli před nebo za, asi před dokonce. Jakože mě se ten příběh taky strašně líbil, přináší to jako přináší nám strašně skvělou myšlenku ten příběh, jo, tak bych to asi nechala, myslím si, že je to dost naučný, poučný, tak bych to řekla. A ty fity jsou jako top tier, jako reálně ty fity jsou top tier. Já teda z toho ještě nemám žádnou panenku z tohohle filmu, určitě ji plánuju, několikrát už jsem jako měla na dosah nějakou tu panenku, ale nakonec jsem ji jako nechala plavat, ale pan jako super. Jo, já ten film taky miluju, to je snad první monster film, jaký jsem v životě viděla, jestli se nepletu a prostě, jak říkám, zůstane v mém srdci do konce mého života. 13 přání, dámy a pánové, můj jakože úplně nejoblíbenější film, takže se omlouvám, pro do Ačka. Jo, tady bych teď trošku mohla polemizovat kam, ale já ho prostě dám sem, protože jsem jako dítě prostě milovala, takže tam prostě z nostalgického důvodu musí zůstat. Teď bych ho možná dala třeba klidně jako takhle. Jo, jakože bych se rozhodovala v Ačku ještě kam, ale protože prostě jakoby Ghouls Rules, prostě rules, jo, chápeš? Ale 13 přání, teda přesně kvůli tomuhle dáme sem. A teď mi začal strašně jako řvát noťas, takže jsem strašně naštvaná, whatever. Potom máme tady Školu duchů, tu si dovolím dát takhle přesně, jo, protože osobně, nebo možná asi jo, takhle. Škola duchů je superový film, jakože to má strašně skvělý vibe, je to zajímavý, objevujeme nový prostředí, super, jo, mi se to strašně líbí. Koukám, že jsem tady nenašla Korálový útes, kde je hlavní hrdinkou Laguna. Teď bych možná dala B až C, popravdě. Jo, protože prostě, jo, já jsem ten film jakože, já nevím, jakože já jsem ho dělala jednou v životě, možná Cčko bych ho dala. A jako nějak mě nenadchnul jako dítě, jakože reálně, jsem teda taky viděla trošku starší, ale nenadchnul mě prostě, jako omlouvám se. No a potom máme tady monstrozní splynutí, zajímavý koncept, ale musím ho dát prostě do Cčka, protože už mě zase tolik nezaujal. Já tady mám Drakubeku doma jako postavičku, ty panenky jsou překrásný, ale nezaujalo mě to nějak. A ještě mám tady toho klůka, takového toho zombie. Měla jsem z něho taky panenky, bylo to právě taky jeden z těch filmů, který už jsem viděla jako starší. A jakože není to špatný vůbec, to jako vůbec, je to dost zajímavý, řeší to taky dost zajímavý téma jako samo o sobě, ale nezaujalo mě to už tolik. Jo, že bych si řekla, yes, to je ono, ne, to zase ne, jakoby. Jo, design super všechno, ale že bych si jako řekla, jo, to je přesně ono, to bohužel ne. Každopádně takhle máme tady náš takový malý tier list, ano, není to tady úplně přeplněné, všechno jsem to spíš okecala, než jako bychom se tomu věnovali spíš jako deep. Jako já prostě se mluvím trošičku z patra, takže kvůli tomu a snažím se mluvit tak, aby mi nedošel dech a nezačal jsem tady trošku sípat, jak jsem ještě nachcípaná, protože to bylo dobrý. Každopádně, takhle to je, napište mi do komentářů, co vy si o tom myslíte, kam byste vy jaký film dali, pokud jsem nějaký film jako úplně zhejtila zbytečně, když tady jsem moc dávala žádný hejt, jo, tak mi to když tak napište do komentářů, já se na to ráda podívám. A dejte mi vědět do komentářů, jak se vám tohle video líbilo, jaký je váš teda nejoblíbenější film, nezapomeňte dát like, ten odběr, koukněte na členství, což mě připomíná, že děkuji všem svým členům, vaší podpory si neskutečně vážím. Mrkněte na to členství, mám ho fakt za pár korun a myslím si, že se to vyplatí. Dostanete už jenom za 30 korun, dostanete dřívější možnost prostě podívat se dřív na ty videa, jo, a to je za mě osobně super. Snažím se ty videa dávat minimálně o 2 dny dřív, kolikrát se mi povede, že video vychází v pondělí a vy ho máte už středu předtím online, což je super. To by teda pro dnešní video bylo vše. Děkuju moc, že jste to dokoukali až sem a my se doufám uvidíme u dalšího videa. Zatím čau. Nice, 10 minut.